Takže vyplňu dvojku. Přilepím ji sem. A udělám nějak takhle. Dobře. Jo? Tak můžeme jet, já už tu dvojku si potom po druhý dobu si nedám. Budeš muset, ty jo, ještě to nepovede, protože ne, kamera musíme... selže. Počkej, takže ještě jednou. Počkej, já mám vlastně ještě pár žen. Byl ti dám, řekneš, no můžete bolet volky, ona mi vyleze, ty na ní uděláš jako... Já udělám to, já udělám čelkotě, nebo něco. A bych chtěl jenom pozdravit Benzu Přibyslavskýho z Vitole, jo? A taky Madlu a spolužáci ze školy. Sudeky, tak, vole. Čau, kucí, mějte se. A ona řekne... Tahni. Jde ti do hajzlu. To je jako... No, to je jako jde do hajzlu. No. To jí, to půjde. Jde do hajzlu, je to jako super. A já potom udělám... Máš ty vole? Můžete taky balit volky. No. Takže, klíč holky. Klapka po druhé. Můžete taky balit holky. Počkej, ne, musíme... Můžete taky balit holky. Čau, Koti. No a teď máš jediný dovedí. To bylo dobrý. Super, ale takhle to... Jsi zapomněla, co mám. Dobrý, ale přesně tak. Můžete taky balit holky. Jsem trošku z pozdělá. No. Můžete taky balit holky. Čau, Koti. To rozvámeš. Můžete taky balit holky. Čau, Koti. Se tváš nevěděla. To bohužel od dětství. To je dvojí ruka. Můžete taky balit holky. No tak já mám mít takový ten výraz jako... Takže za blbečka, rozumíš? Nebílek! Já vím, že jinak u dámských záchodů se holky nebaly, ale tak zrovna teďka v téhle roli. A jediné, co opravdu nemůžete ovládat, je ponorka. Hej, hej, počkej. Hej, hej, hej. Je opravdu neovladatelná. Běž po ní, tu kone, tu chytneš ještě, vole! Ne, ty vole. To není tak buty v hajzlu. To je to vůbec nejprve, jako, že je honíš, ty vole. Musíš sledovat porno. Ten já tím jako by sledoval porno. Dobrý, tak asi budu ulizovat. No, to je dobrý. Ulizování dobrý. Tak to je hnus. Vy jste prasata, ty vole. Takže, taky můžete řídit auta s opravdu divnýma barvama, vole. Ty jsi... To je čistilko, ty vole.